Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z po dlouhodobě se streamem ze City Skylines. Dlouhou dobu jsme si nezahráli Cities, já taky ne. Protože to zlo bylo díky tomu novému DLC a díky těm novým patchům a upgradeům, tak to celý blblo a nechtělo se to spustit něco, nebo nefungovalo všechno tak, jak by mělo. Ale teďka už snad většina věcí bude v pohodě. Trošku jsem ještě předtím, než to zašlo takhle zlobit, udělal pár úprav. Vylepšil nějaký věci. Asi vypnu stream, aby mi to zbytečně nejelo. A takže se to rozšířilo oproti těm videím. To je taková šílená čtvrť upgradeovaných 1x1 baráčků. A taky naňahňaný všechno vedle sebe. Takže budeme pomalu rozšiřovat něco. Máme šílenou poptávku po bydlení. Vůbec nevím, kam to prdnem. Tady máme co? Bus. Tady jsme dali busy, no. Já už si nepamatuju, jestli na videu jsme měli busy nějaký. Mám tady dvě linky. Asi jsme měli, neměli. Neměli, co? Na videu jsme neměli ještě busy. Já jsem to tady udělal stejně, jako jsem to udělal. Hele, nový silnice tady. Počkej. Teď jsem z toho celý zmatený. To jsou silnice z... Z toho? Z DLCčka nebo z nějakého modu, který jsem si stáhl? Sakra, to bude asi mod nějaký. No nic, co tady máme dál? Vlaky, co je tohle, co proběhá? Nádraží, letiště, jo, aha, já už to mám vlastně všechno asi otevřený, co? Já jsem si to otevřel, odminulo všechny ty věci, nevadí. Dobře, pustíme to, uvidíme, jak to tady všechno funguje. Já myslím, že to funguje dobře, co si vzpomínám, tak... ty zastávky by měly fungovat dobře. Tohle to mě štve, že to změnili v tom... módu. Zastávky se nepřeplňujou, to je super. A ani ta zelená se nepřeplňuje. Protože jsem vlastně udělal dvě zastávky. Ale udělal jsem to stejně, jak to bývá v reálu. Nebo dvě linky, ale udělal jsem to stejně, jak... To je v reálu, jedna jde tam, jedna jde zpátky, ale kopírují tu trasu, že? Takže to jede po stejné trase. Tak. Evidentně to taky funguje. Takhle, proč ne, že? Dobře, začneme to tady trošku asi zastavovat. Co tady? Tady bychom mohli začít dělat nějaký baráky. Tady se to hodí poměrně. Tady uděláme jakýhle. Tady uděláme jeden. Tady uděláme cestu. Já jsem si tam zase stáhl určitě spoustu věcí. A zase určitě nevím. To je vždycky ten největší problém. Akorát co mě štve, tak nefungujou přechody. Ty nefungujou prostě z nějakého záhadného důvodu. Ten mod. Prostě mám takový pocit, nefunguje. Nebo to je ten mod, ty přechody. A jestli jste koukali na video z toho našeho původního města z City Skylines. Máme 50 epizod z toho už. Tak právě to, ten mod na ty přechody tam zlobil a právě ten mod způsoboval to, že jsem nemohl nahrát tu uloženou hru. Takže to bylo ono. To mi tam dělalo neplechu. Tak jsem ho musel odstranit. Což mě trošku štve.
protože se mi fakt líbil. A byl fakt dobrý, ale asi prostě to nebylo ono. Asi to prostě nebylo souzeno. Co tady dáme? Tady chci udělat cestu takhle k tomu přechodu. Tak. Ať si tam můžou zajít. A tady teda ještě musíme ale udělat tohle, to přece ne? Ježišmarja. Tak. Tak, ať můžou hezky jít. A uděláme to asi i tady takhle. Tak, ať si můžou zajít. Vždycky to všechno propojíme, protože... Proč? Jo, proč by oni museli takhle obcházet tudy? A stejně budou chodit tady. A bude to taková hnusná, vyšlapaná cesta, jak to vždycky bývá. To radši... Jo, a ještě teda asi to uděláme i takhle zkratku na ten autobus. Ať tam jdou rovnou na ten autobus. A možná uděláme i tady takhle. Jo, my musíme myslet dopředu už na to, co ty lidi budou chtít. A jak to ty lidi budou dělat? S tím chozením. Tady postavíme nějaký obchodňáky. Evolin.cz, ahoj, ahoj. Čau, Darlone. Čau, Darlone. Doufáte, že nejdete moc pozdě. 10 minut to jede, z toho 5 minut to jelo, jakože začínáme, takže nejdete pozdě. Nic, o nic jste nepřišli. To počkejte, až zase přijde někdo po 2 hodinách streamu a bude se ptát, o co jsem přišel. O co jsem přišel, no. Já jsem koukal, že nám tady chybí... Elektřina nám chybí. Jo, tak já nevím. Teď se na to kouká, byla noc. A měli jsme víc elektřiny dostupný. A teď je den a máme jí míň. Tak buď to zapříčinili ty věci, co jsme postavili, což je zase hloupost, protože jsme jich nepostavili tolik. A nebo to je nějaký divný. Spíš co jsem se koukal. Počkej, tady nemají teplo. Jak to, že tady nemají teplo? Co se to tam děje? Že bychom nestačili už s teplem. Oho, my nestačíme, no pozor. To je zajímavé, my musíme postavit na autu. Kde se to staví? Tady se to staví, že jo? Co tady vlastně je? Tady je ten, ta boiler station. A to je k čemu? Nedá se to vlastně přepnout do češtiny, ta hra? Dá co? Asi někde. A to musím ve Steamu někde. Ach, vyšlem na to. Produkuje teplo pro občany s starým dobrým boilerem. Geotermální. Počkej, a tohle je teda, co to je? Co je tohlensto? Jo, to je ta spalovna. Tady máme tohlensto. Tohlensto je ta naše geotermální heating plant. Aha. Kdybychom postavili ještě jednu. Počkej, proč tady jako nemůžeme postavit ještě jednu? A, můžeme. Tak, proč to nešlo předtím? Jo, musíme být, musí být myší tady, on to nejde, když jsme myší tady, tak se to jakože nenapojí. Wow, tak to jo. Tady to můžeme nechat, super. Tak, jasně, teď to akorát napojíme na ty trubky, teda budeme muset zbourat. Chci hlavně nezbourat tu. Počkej, já se chci napojit tady na to, se chci napojit. Ne. Wow, to je nebezpečný tohle. Tak. Jo, je to tady, tohle je to hlavní. Propojí se to? Šup, jedeme.
Máme. Máme. Máme teplo. Máme teplo. Super. Mně se to nechce načíst. Co si ti nechce načíst? Jako stream? Jestli stream, tak to refreshni. Jak to vypadá s tím městem z Let's Play? Prosím tě, s tím městem z Let's Play, o to si přišel, no, to jsem právě o tom jsem mluvil. Když tady ještě nikdy nebyl. S tím to vypadá tak, že jsem ho rozchodil, zjistil jsem, co tam dělá neplechu, dělal to mod na přechody, což mě teda štve, protože ten byl opravdu dobrý. A kvůli němu to nešlo spustit. Zajímavý ovšem je, že odstranil jsem ten mod na ty přechody, ale všechny ty přechody, které jsem tam udělal s tím modem, tam zůstaly. A mě to jako funguje dál bez problémů. Ale nemůžu mít spuštěný ten mod. A tady ale evidentně ho mít spuštěný, já ho teda nemám teďka spuštěný, protože jsem to zapomněl zapnout, ale tady se vsadím, že ho budu moc mít spuštěný, no. Takže prostě nevím, čím to je, jako co tam dělá vyloženě, jako proč. Přitom ten mod je aktuální, nebo aspoň píšete ten tvůrce, že je aktuální. Nevím, co tam dělá, jako co to je prostě. Nevím. Paradox taky neví, že jo. Se k tomu nějak nevyjadřujou. Nevím, na fórech to nějak nikdo neřešil. To jsem asi jediný, kdo má tenhle problém, nebo nevím. Nějaký kanclů se moc tady... Uděláme jeden kancl, uděláme tady ještě takhle jeden obchod, tak... Ty mixovy lesy jsou brutálně obrovský teďka. To je konglomerát už. Tady jsem musel teda přestavit tu... Tady ty sjezdy, nájezdy, protože... Tady se tvořily neskutečně obrovský fronty. Oni jezdili vlastně takhle sem. Ještě furt někteří jezdí z nějakého důvodu. Někteří tam furt jezdí. Tyhle sti. Oni jedou odsaď a sem. To je možná pro ně asi kratší. Ale jinak můžou jet tady pod jezdem a vyjedou tady. Pak je tady nová průmyslová zóna. Tady začínáme stavět. Je to tady teda nechutně zasmogovaný úplně. Lidi teda chodí pěšky v tom, tady tunelem. Tady jsem udělal takový sjezd, teda spíš podjezd. A... Co je tohle za autíku? To je z toho, jo, to je ta údržba silnic. No, tady to naše šílený sídliště teda, to je opravdu džungle betonová tohle. To je džungle betonová. Tohle je 18% plný. Peněz máme dost, zatím to vypadá jako, že jsme v klidu v tomhle ohledu. Takže se nemusíme asi bát. Jak je to tady? Furt poptávka po bydlení. No tak jdeme stavit bydlení, no. Tady jsem chtěl... Tady takhle z ty vnitřní části uděláme bydlení. Tak. Tady už si to chtěl propojit, ale to už nemám kudy. Tady můžu udělat baráček ještě jeden. Můžu to zrychlit, ať... A jenom na dva. Co to tolik neseká? No... Autobusy jsou nový, to nevím, jestli jste tady postřeli. Asi se mnou něco špatně, když první automatické slovo, které mi dá automatická klávesnice XCOM.
Hele, asi moc paříš XCOM. To se ti možná snaží ta klávesnice něco naznačit. Prosím tě, už chceme hrát něco jiného. Všechny klávesy si stěžujou. Zvlášť XC, O a M si stěžují úplně nejvíc. Budeme tady mít stávku. Tak, tadyhle, tady postavím ještě nějaké takhle obchůdky. Bum, bum, bum. Tady je cestička, to je super. Tady můžeme postavit nějaký takovýhle jeden obchůdek. Druhý obchůdek. Proč to tady, víte, jak to tady dělá tu linku? Co to je za linii tady? Tohle si to. A to není moje obrazovka, co to, to dělá ta hra? Zvláštní. Tak. Autobusy nám hlavně spojují vlastně ty mixové lesy s městem. Ta kamera je zase někde úplně tady. Tak. Nevím, ten průmysl teďka nějak asi rozšiřovat nebudu, ale podíváme se, jak jsme na tom. Tady jsme na tom blbě teda s hasičem a tady bychom mohli postavit ještě jedny hasiče, speciálně pro... Oni nejsou ještě upgrade, jo? Oni potřebují nějaký ještě taky... trošku lehce popostrčit, aby se upgradenuli, tak tady uděláme hasiče. To si sem akorát vejdou, z toho budou nadšený, že jo? Jsou z toho nadšený úplně. Úplně nejvíc. A že bychom tady udělali jako velký hasiče, to je zbytečný, ale zase velký hasiče tady dělat, co? Tady můžeme udělat ještě jedny hasiče, ale proč zase na ty, na ten průmysl, to mi přijde jaký divný. Tady bychom mohli udělat druhý hasiče. Budou nám tady k ničemu ty hasiči? Tady? Tady. K upgradeování nám budou tady. Výborně. Tak. Super. Počkej, proč nehraje? Proč nehraje žádná hudba? Přitom je zapnutá, respektive nedá se vypnout. Zajímavé. A ona hraje, no ale ne nějak extra. Školy. Tak, školy. No se školama to je takové všelijaké. Hele, tady máme střední školu. Co je tohle? To je základní škola. Tahle ta zóna je úplně bez škol. Jak jsme na tom? Nevzdělaní 20%. Wow, hele, to jsme na tom docela dobře. Myslíš na tabletu? No. Oni si předávají informace, ty zařízení, že všechny mají Wi-Fi, Bluetoothka a všechno. Máme 20% nevzdělaných, což je... S ohledem na to, na ten průmysl náš tady je docela jako dobrý, potřebný, takže si to asi necháme takhle a školy další stavit nebudeme. Parky bychom mohli nějaký postavit možná. V těch tady zónách. Budeme muset ty lidi držet zkrátka, aby nechtěli... aby nechtěli vzdělání. No. Holce se nedá nic dělat. To je veřejný záchod, to je blbost tam dávat veřejný záchody. Parkování 4x1. Hele, to není špatný. Kam bychom to dali? To bychom mohli dát někam. Jaký parkoviště zajímavý. Škoda, že k těm cestám furt nic nejde stavět. To mě štve neskutečně. To je tak blbě udělaný. Kam dáme parkoviště? To je to blbost. Mohli dát sem, ale tam zase postrádá ten smysl toho, že mi to vylepší, že jo, ty baráky. Mohli dát někam sem. Tady se samozřejmě hodí asi nejvíc. Máme sem to parkoviště. Jak to vypadá vůbec?
No nijak, no. Ty bílý čáry, které jsou tam namalované, nejsou vidět, protože je to zasněžený. Ach jo. Tak. Tak, děláme tady obchody. Zase 4 stejné obchody od Big Byte. Ta reklama. To je super. Ale to potřebujeme, tyhle ty obchody, protože tam pracují vlastně z každý té skupiny těch lidí někdo, je tady ze základní školy, ze střední školy a z vysoké školy. Vysokou školu teda ještě nemáme, což si zase říkám, že na 6000 necelých ani ne 5600 obyvatel vysokou školu asi ani nepotřebujeme zatím. Lední, takže tablet, který už tu mám nějaký pátek, čte můj stav na Steamu. To víš, jo? To víš, jo? Možná tady dáme jen tak pro srandu nějaký kancel. 3x3, takhle 2x3, bum, bum, bum. Budeme muset zase trošku někde něco někam postavit, trošku se rozšířit. Nějakou novou zónu. Já to plánuju tady takhle přes most sem. Tamhle. Pod tu horu. Ej, postavit most nějaký. Co tamhle je? Tam je nějaký železnice, co? Já se tam nedostanu. Vypadá jako železnice. To je tady tohle z toho. Jo, to je železnice. No. Já se tam nedostanu. A tam by se mohlo postavit, že jo, tam by se mohlo, tady by mohl vést, tam by mohly vést vlaky. Ale kudy? Tady bychom mohli postavit nádraží. Někde třeba v těle místech zase. To by nebylo vůbec od věci. Tady by se hodilo nádraží celkem. Ale musíme počkat, až budeme mít víc peněz, protože to bude drahý projekt. Co je tohle to za baráky? Albatros Publishing. Master Architects. Oh, wow. Dochází nám cože nám zase dochází elektřina takhle brutálně. No fakt, že jo, těžce, ale budeme muset nějak vyřešit permanentněji, než tady stavit tyhle ty nukleární za 200 000. To asi ne. To asi nepůjde. Uhelnou, to je blbý zase. Bude zase dělat bordel strašný. No počkej, a voda taky není nějak. Jo, musíme postavit. Ale to je jedna věc, kterou uděláme si hned. Pumpu. Uděláme tady. Tak. Jedna věc. Tak, a to je druhá věc. Což znamená, že jenom takhle málo. Je to 20 MW, kurňa. Jak to, že produkuju 118 MW? Což by znamenalo, že mám 6 těchhle z těch, protože jo, ono to je maximum 20 MW. Počkej, oni nezměnili to? Hele, počkej. Když to dáme, máme 10 tady. Tady máme už 14. Kurňa, ono to je podle rychlosti větru taky, co?
Co bude taky? To bude taky podle rychlosti větru, když je to větrná elektrárna. A ono možná, jak jsou nahňácaný u sebe, tak jim to tolik jako asi neprospívá úplně. Nebo respektive nemají takovou výtěžnost, jakou by mohli mít. Což znamená, že teďka už mám najednou 138, super. Ale to museli změnit, protože mi přijde, že to nikdy předtím tak nebylo. Co tady furt s tou vodou? Jak nedostatek vody? Teď tohle funguje, ne? Nefunguje? Jak to, že to nefunguje? No. Počkej. Jo, nedostatek vody, protože oni nemají... oni nemají trubky. Jaj. To je tak, když člověk dlouho nehraje. Pokud je zapomene na tyhle ty základní věci.